Potom, co jsem se svým kamarádem Lakrem přišel 100 dní v Minecraft Hardcoreu, jsme se jednoznačně zhodli na tom, že si zasloužíme menší dovolenou. Kámo, my jsme přišli 100 dní v Hardcoreu, chápeš? To bych chtěl nějakou dovolenou, nemyslíš? To myslím si, že určitě. Kam bys rád letěl, kde jsi ještě nebyl třeba? Jo, mohli bychom letět třeba na Madagaskar. Hej, jo, no, kámo. Vypravili jsme se tedy k nejbližšímu letišti. Dobrý den, prosím vás, dvakrát lístek první třídy na Madagaskar. A zakoupili si lístky hned do první třídy. Děkujem. A schle. Tyjo, máme posledních pár minut, kámo. Letadlo má za chvíli už odlítat. Musíme si pospíšit. Podívej se, všichni už jsou na svých místech. A první třída je tudy, okej. Okay. A hele, koho tu máme? Nazdar. Nazdar, Roši. Ahoj. Nazdar. Tohle vypadá jako naše místa. Čau. Au, co čumíš, more? No a za chvilku bychom měli startovat. Zanedlouho naše letadlo vzletlo a my si tak užívali poklidný let s krásným výhledem z okna. Po pár hodinách klidného letu se ale stalo tohle. Proboha, co se to děje? Hej. What? To je? Kámo, doufám, že to je nějaká turbulence jenom, what the f? Co se to děje, kámo? Vzbudil mě až pád do moře. Co se vůbec stalo? Hlavou se mi hodilo milion otázek, nicméně můj hlavní problém byl ten, že jsem byl uprostřed oceánu a nikde nebylo nic, čeho bych se mohl chytit nebo na co bych mohl vylézt. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u videa Přežil jsem 100 dní v nekonečném oceánu. Tenhle oceán ale není úplně obyčejný. Je totiž plný jedovatých medúz, obrovských chobotnic, nebezpečných elektrických úhořů a aby toho nebylo málo, jsou tady také žraloci. Abych tady v tomhle nebezpečném oceánu vůbec přežil, stanovil jsem si hned na začátku tři priority. Abych tu přežil, budu potřebovat pořádné brnění. Také nechci riskovat, že mě sežere nějaká vodní potvora, takže druhá priorita byla postavit bezpečné obydlí. No a jelikož tady opravdu nechci zůstat do konce života, mou třetí prioritou bylo postavit celý beacon a vyslat tak záchranný signál s nadí, že mě někdo najde. Takže pokud chcete vidět, jak jsem tohle proměnil tady v tohle, určitě doporučuji video dokoukat až do konce, taky budu moc rád, když tady dáte like a zanecháte třeba odběr se zvonečkem. Tohle video mi totiž zabralo dohromady přes 60 hodin čistého času. A to si myslím, že není úplně málo. No nicméně bez většího zdržování pojďme na to. Na nedalekém korálovém útesu jsem ale pozoroval vrak lodi a jelikož to byl ten nejvyšší bod široko daleko a taky jediný zdroj dřeva, tak jsem zamířil rovnou k němu. Jediné, co mě momentálně zajímalo, bylo, jak tohle celé přežít. A to bez dřeva nejde, takže jsem si udělal základní nástroje a vydal se dál prozkoumávat tenhle vrak. V první truhle jsem našel nějaké knihy a mapu k zakopanému pokladu. Když jsem potom kopal nějaký stone za lodí, našel jsem bez ní iron, ale jelikož mi do lodí pořád zatíkalo, rozhodl jsem se, že si prvně udělám sucho. Co? Sucho? V druhé truhle jsem našel brambory a nějaké prokleté brnění. Jo, díky, to si nenasadím. Vyrobil jsem si kamenné nástroje a vystavil jsem se až nahoru na hladinu. Stále jsem nestrácel naději, že to třeba ještě někdo mohl přežít, že třeba ještě někoho najdu. Ale nikde nikdo a navíc se začalo stmívat. Rozhodl jsem se tedy znovu zakopat pod zem, když tam najednou jsem z levé strany uslyšel povědomý zvuk. Díky téhle věci jsem našel blízký mineshaft, nicméně asi nebyla úplně nadšená, že mě tam vidí. Postavil jsem takový komín, kterým budu lézt nahoru. A pak jsem zabil a sežral tohodle utopence. Jo, je to dost divný, když se nad tím zamyslím. Nachytal jsem si ještě nějaké ryby, natěžil nějaké další dřevo z vraku a dokončil jsem komín, kterým budu lézt nahoru. V podzemí jsem také našel nějakou hlínu a tak jsem začal stavět záhon na brambory, které jsem našel v česce. Když jsem potom brambory zasadil, vydal jsem se do mineshaftu nakopat nějaký iron, abych si mohl udělat aspoň nějaké základní nástroje. Následně jsem také osvětlil celý prostor, který jsem vykopal, aby se tam nic nespawnovalo. A když jsem se potom vracel dolů, našel jsem na schodech tohle kuře. Chtěl jsem se ho nechat, protože zvířata uprostřed oceánu běžně úplně nenajdu. Ovšem potom se stalo tohle. A jelikož jsem neměl žádné jiné jídlo a brambory ještě nevyrostly, neměl jsem jinou možnost. Když jsem se potom vrátil do mineshaftu, čekal tady na mě celý zástup. Došlo mi, že chodit do jeskyně bez jídla není úplně nejlepší nápad, a tak jsem prostě šel na povrch rybařit. Když jsem konečně měl nějaké jídlo, vypravil jsem se zpátky do dolů a našel jsem tyhle tři skeletony, což bylo naprosto skvělý, protože kosti jsou momentálně pro mě cennější než diamanty, protože s nimi můžu urychlit růst brambor a zajistit si tak neomezený přísun jídla. Hned jsem tedy svých pár brambor napumpoval steroidy a rozsázel je po zbytku platformy. Druhý den jsem si také konečně dodělal full iron a rozhodl jsem se, že půjdu na průzkum okolí. Třeba něco najdu, nějaké trosky letadla nebo nějakého dalšího přeživšího. No, našel jsem akorát další vrak lodi, nicméně v českách byly mrkve, což je super, protože to je další zdroj jídla. Také jsem našel ten potopený poklad, ke kterému jsem předtím našel mapu. A tak jsem také získal svoje první diamanty. Třetí den jsem na průzkumu našel ostrůvek, na kterém rostly sugarcany. Jo, a poblíž plaval tenhle divný tvor.
Co je zase tohle? Sotva jsem se od téhle ryby otočil, uviděl jsem za sebou kočovníka s lamou, což bylo skvělý, protože může prodávat saplingy a to je jediný způsob, jak v tomhle světě můžu získat strom. A prodával hned 3. Jediný problém byl ten, že jsem neměl žádné emeraldy. Naložil jsem ho tedy do loďky a odvezl ke své platformě. Tam jsem ho obestavil a doufal, že se nedespawne. A jelikož jsem neměl žádné emeraldy, tak jsem se vypravil nějaké najít. Cestou jsem našel vrak s další mapou a ještě že tak, protože v tom prvním žádné emeraldy nebyly. Naštěstí v druhém pokladu jich bylo přesně 5, a tak jsem se okamžitě vydal zpátky k domu a doufal, že villager mezi tím nedespawnul. Díky bohu nedespawnul. Hned jsem koupil akáciový sapling a zasadil ho. No a když jsem večer potom šel platformu osvítit, villager byl fuč. Ještě že jsem to stihl, tyjo. Pátý den jsem šel prozkoumat roklinu, která se nacházela přímo pod Minecraftem, a jelikož tam bylo hodně obsidianu, rozhodl jsem se postavit rovnou nether portál. No, můj spawn v netheru, jak už bývá zvykem, nebyl nic moc, nicméně aspoň se poblíž nacházel tenhle soulsandový biom, ve kterém je spousta tady těchhle koster po buhvíčem a ty se dají využít jako skvělé hnojivo. Šestý den jsem se opět vypravil do podzemí. Prozkoumával jsem jak Minecrafty, tak podvodní jeskyně a pak jsem těžil. A to z jednoho prostého důvodu. Potřeboval jsem totiž hodně cobblestoneu, protože jsem si chtěl postavit mob trapku. No a devátý den jsem tenhle obří projekt začal stavět. Okej, co je tohle? Šlo mi to docela rychle, ale pak se objevili tíhle chlapíci. Myslím, že se nikdo na mě nebude zlobit, když řeknu, že je to nejotravnější mob v celém Minecraftu. Desátý den ráno jsem omylem skočil do moře a všiml jsem si, že přímo pod mou bejskou je žralok a vydal se jeho směrem. Sotva jsem ale vystřelil, tak žralok odplaval a najednou se rychle otočil a mířil směrem ke mně a to mi bohatě stačilo proto, abych to otočil i já a plaval směrem k hladině. Jo, na žraloka si ještě opravdu netroufnu. Desátý den večer jsem konečně dokončil mob trapku a ve vodě jsem potom uviděl tyhle dvě ryby, cokoliv to je. Jedenáctý den jsem se vypravil do nedru a to za jediným účelem. Vzal jsem všechno zlato, které jsem měl a šel ho z pigliny vytradit za všechno, co mi dali. Potřeboval jsem totiž enderperly a jediný způsob, jak tady získat knížky, je najít stronghold. Pigliny mi dali 8 enderperel a hromadu bordelu. Jo, to určitě stálo za ten 1,5 stack goldu. 12. den ráno jsem pozbíral všechny stringy, které jsem našel a konečně jsem si vycraftil postel. No a následně jsem se do nedru vydal hledat nether fortress. Dlouho jsem takhle nedrtil shift nad lavovým jezerem. Opatrně jsem se přestavil přes lavová jezera. No a potom se mi stalo tohle. Aspoň ten fire resist od piglinu k ničemu je. Jak už u mě bývá zvykem, opět jsem našel bastion dřív než fortressku a taky jsem chtěl procestovat všechny 4 nether biomy. Na gás také, kdy to na mě zkoušel, jsem vytáhl starou dobrou Uno reverse card. No a bohužel se mi rozbil můj diamantový krumpáč, takže jsem byl odkázaný na dřeviny. Když jsem konečně našel fortressku, vylutil jsem co se dalo a farmil jsem blaze tak dlouho, dokud se mi nerozbilo víceméně všechno. Nakonec mi ještě začalo docházet jídlo, takže jsem to už opravdu otočil a zamířil zpátky k portálu. Jo, ještě tady vás trochu moc na to kašlu. 15. den jsem dorazil domů a uviděl točící se chobotnici. Chtěl jsem říct, vyrazil jsem směrem ke strongholdu. Uviděl jsem cestu žraloka, který tam nějak lovil ryby, tak jsem se mu raději velkým obloukem vyhnul. Potkal jsem taky utopence s trojzubcem, který nedropl, a pak jsem zjistil, že když dám F5 a pohnu kameru do určitého úhlu, tak jsem schopný vidět pod vodou stejně jako nad hladinou. Což mi neskutečně ulehčovalo jak najít stronghold, tak veškeré ostatní struktury, které se v oceánu můžou spawnovat. Pak jsem potkal dalšího utopence s trojzubcem, který ho hádejte co, opět nedropl. Pokračoval jsem tedy dál v cestě a povedlo se mi kameru stabilizovat tak, že jsem v podstatě ani neviděl vodu. No a 16. den jsem konečně ke strongholdu dorazil. Zničil jsem spawner na silverfishky a včas jsem potom dokonce našel jablko, což je neskutečná vzácnost, protože nemám stromy, ze kterých jablka dropují a pomocí jablka můžu oživit zombie villagera, pokud teda nějakýho najdu. V tom trošku spolíhám na svou mob trapku. No a zanedlouho jsem našel i samotnou knihovnu. A loot tam nebyl vůbec špatný. Nicméně mým hlavním cílem byly knížky, takže jsem stěžil víceméně celé horní patro. No a když už jsem byl tam a měl jsem těch 10 očí, tak jsem je tam všechny položil a jako naschvál chybilo jenom jedno. Nicméně 16. den jsem se na draka opravdu ještě nechystal, takže mi to vůbec nevadilo. A tak jsem se začátkem nového dne vracel domů a cestou jsem viděl tady tyhle žraloky. Myslím, že to jsou ti velrybí, takže by měly být v pohodě, asi. Jo, taky jsem při cestě zpátky málem umřel. 17. den jsem tedy konečně dojel domů a mám pocit, že mě jeden žralok asi sledoval, protože co je sakra tohle? No co, dokud je on ve vodě a já na souši, tak ať si tam dělá, co chce. Položil jsem tedy enchant a na první enchant mě padl snad ten nejlepší krumpáč, který může padnout. Hned jsem se teda vypravil do dolů a těžil jsem všechno, co jsem našel. Dostal jsem se do takové polozatopené jeskyně, do které ještě k tomu čuhal spawner na jeskyní pavouky a byla plná mobů, takže tam vůbec nebylo bezpečno. Respektive mě to málem stálo života, tak jsem se zakopal do zdi
A potom se stalo tohle. Jednoho po druhém jsem teda začal zabíjet, když jsem najednou jsem uviděl, že jeden z nich je zombie villager. No a potom jsem znovu málem umřel, když jsem se ho snažil zavřít. A dopadlo to tak, že jsem nakonec zavřel sám sebe. Nakonec se mi ho ale podařilo chytit, a tak jsem nahoru šel pro name tag a pojmenoval ho Alfons. Teď už zbývalo ho jenom oživit. No a když jsem chtěl uvařit weakness, zjistil jsem, že nemám hnědé houby. Takže jsem zamířil do nedru a naštěstí jsem kousek od portálu nějaké našel. Nakonec jsem teda Alfonze vylečil a teď už zbývalo jen čekat. Šel jsem teda nahoru, když v tom jsem najednou pod sebou uviděl zombíka s tridentem. A konečně ho dropnul, takže jsem 20. den získal svůj první trident. Yes. Yes. Vydal jsem se hledat další pohřbený poklad a pak jsem málem dostal infarkt. Pane bože. No a když jsem na místo pokladu konečně doplul, zjistil jsem, že je to ten samý, co jsem našel předtím, takže jo, dobrá práce, mapo. Když jsem se z téhle úspěšné výpravy vrátil domů, smlouval jsem s Alfonzem do té doby, než mi nabídl mending. Taky jsem si enchantnul trident a padly mi snad úplně všechny enchanty, které na něho padnout můžou, takže jo, super. No a na komínem to vyzkoušet než právě na utopencích. Jaký to je, když to po vás někdo hází, co? 21. den jsem věnoval opravě trapky, protože nefungovala úplně podle mých představ. A když jsem potom prozkoumával mineshaft, uslyšel jsem známý zvuk. Yes, druhý zombie villager. Teď ho jenom bezpečně dovést domů. Problém byl ale v tom, že jsem absolutně netušil, kudma se vrátit. A nechtěl jsem riskovat, že by ho třeba cestou zabije creeper nebo skeleton. I kdyby to bylo úplnou náhodou. A tak mi nezbylo nic jiného, než prostě postavit schody přímo na hladinu. No co jsem říkal, chvilku tady nejsem a už je tam i skeleton i creeper. No a když už jsem měl schody hotové a šel jsem pro villagera, tak co udělá creeper? Samozřejmě, že mi ty schody odbouchne. Na povrchu jsem ho zavřel tak, aby nezhořel a šel jsem ho hned vyléčit. No a jelikož jsem ho potřeboval dostat dolů, postavil jsem pod ním stejný komín, kterým lezu nahoru, tam kam dopadne jsem dal vodu a potom jsem nás oba podkopal a enderpearlu jsem se portnul pryč. A konečně jsem měl dva villagery, takže můžu založit celou vesnici. Mimochodem, mobtrapka po novém upgradeu fungovala perfektně. Následně jsem se vypravil na expy do nedru a udělal si i krumpáč se silktačem. Ještě jsem si dal na všechny věci mending a vypravil se vesele těžit. Potřeboval jsem totiž nějakou hlínu na rozšíření farmy a samozřejmě také materiál na to, abych vůbec mohl něco postavit. Našel jsem taky docela dost diamantů. Když jsem natížil plný inventář materiálu, začal jsem rozšířovat svoji platformu a konečně jsem se tak mohl pustit do stavby svého domu. Jelikož jsem ale uprostřed oceánu, kde to absolutně neznám a hemží se to tu žraloky a bůh ví čím ještě vším, rozhodně jsem nechtěl být na úrovni hladiny moře. A tak jsem začal se stavbou dvou kamenných špičáků, na jejich vrcholu potom postavím domy, které propojím vysacím mostem. Takhle budu v bezpečí před čímkoliv, co v tomhle moři žije, a zároveň budu mít také šanci, že mě třeba někdo uvidí. 27. den jsem ještě trošku zútulnil svoji podzemní základnu, a když byla dostatečně zabezpečená, vypustil jsem villagery na svobodu. Teda v rámci možností. 28. den jsem si konečně vykraftil diamantové brnění, a pak jsem se nedovedl, šel doslova zahrabat. Ne? Nikdo? Ne. Get some help. Opět jsem pokračoval ve stavbě špičáku a tentokrát jsem do stavby zabudoval i rudy jako diorit a andezit, aby to působilo více přírodněji. No a 31. den jsem úspěšně založil vesnici. Následujících několik dní jsem v podstatě jen běhal do dolů a zpátky, zabíjel otravné moby a pracoval na špičácích. Upřímně se mi to začíná dost líbit. Pomocí rud jako je například redstone jsem si vždycky opravil krumpáč. A 34. den večer jsem na vrchu své mobtrapky spozoroval dvě lamy. Spawnul se další kočovník a to znamená, že jsem mohl koupit potenciálně více saplingů a získat tak více druhů stromů. Prokopal jsem se tedy přímo skrze svou mobtrapku a nemohl jsem uvěřit vlastním očím. Prodával totiž hned 3 druhy stromů. Sklidil jsem tedy všechen sugarcane, který jsem měl, vykraftil z něj papír a ten pak všechen prodal za emeraldy. Jo, taky jsem prodal hromadu uhlí a konečně jsem získal další 3 druhy stromů. Potom jsem i kočovníka s lamami naložil do lodí a bezpečně všechny 3 dostal dolů. Takhle třeba tak rychle nedespawnou. 36. den jsem také našel pavoučí spawner, což mě až tak nezajímalo. Ovšem kolem mě bylo tolik pavoučin, že jsem konečně mohl vykraftit nějaké postele a moje vesnice se tak mohla začít konečně rozrůstat. Pak jsem ale zjistil, že je jaksi není kam položit a tak jsem musel svůj podzemní bejsku trošku zvětšit. Vážně bych to tady měl osvítit. 37. den mě tenhle utopenec vyzval na duel, jakože hej, kdo vyhraje, ten si nechá trident toho druhýho. A já jakože hej, není problém. No, kdo vyhrál, asi vidíte sami. Yes, já mám druhý trident! Milujem. Yes, milujem. A on je skoro nerozbitej. Yes. Co je zase tamhleto? Taky jsem se vydal najít další potopený poklad,
No a to by nebylo ono, kdyby mě to nedovedlo tam, kde už jsem předtím zase byl. Jo, myslím, že poklad už hledat nepůjdu. Následujících několik dní jsem strávil v nedru kácením těchhle přerostlých hub, protože jejich dřevo hezky svítí a navíc ho mám neomezené množství, na rozdíl od normálních stromů, kterých mám jen pár a trvalo by dlouho je rozmnožit. A celkově chtěl jsem prostě zkusit něco nového. Jo, a taky jsem dostavil oba špičáky. 43. den jsem potom vyšplhal do výšky, kde jsem asi chtěl začít stavět, a vytvořil si rovnou plošinu na základy domu. Když jsem potom šel do dolů natěžit další materiál, zjistil jsem, že se mi u vesničanů spawnul Iron Golem, který byl ovšem dost poničený. A tak předpokládám, že se tady asi spawnul nějaký mob, takže jo, díky za záchranu vesnice. Sotva jsem vešel do dolů, uviděl jsem dalšího zombie vesničana křičícího o pomoc, a tak říkám, hej kámo, zachráním tě, ale pod jednou podmínkou. Raději mi nabídni něco dobrýho, jinak nebudem kámoši. Potom jsem taky prodával svým vesničanům brambory a tenhle týpek mi za to nabídl jabka, což bylo neskutečně skvělý, protože jsem normální stromy neměl. A tím pádem jsem teďka měl neomezený počet jablek a mohl jsem léčit, kolik jsem vesničanů jen chtěl. A zlatých jablek teď mám tolik, že si můžu klidně dát i na chuť. Takže jsem vesničana vylečil a šel těžit. No a když jsem se vrátil, jo, stal se z něj nějaký ten nitwit, nebo co to vlastně, no víceméně to znamená to, že prostě nemůže vzít žádnou profesi. Ne, pro příživníky, co nechtějí pracovat a jen žrát zadarmo, tady místo fakt nemám. Dalších několik dní jsem strávil v nedru, protože jsem si potřeboval opravit věci, ale jakože nemám žádnou XP farmu, tak nejlepší způsob, jak to udělat, bylo těžba kvarcu. No a při těžení kvarcu jsem náhodou našel tuhle bastion. Sice jsem tam úplně nechtěl chodit, protože byla plná tady těchhle těch vepřových stráží, ale koukejte na ty česky, to tam prostě nemůžu jenom tak nechat, jo. A tak jsem je všechny zbabil, zabil tridentem, postavil si most a vybral celý jejich poklad. Cestou zpátky jsem se ještě zastavil ve fortresce, abych nafarmil pár blazerodů. No a když jsem měl všeho dost, zamířil jsem domů. A sotva jsem přišel, našel jsem v mobgrinderu dalšího nemocného villagera, takže víte, jak to chodí. Jelikož jsem těžbou kvarcu získal také dost levelů, tak jsem se oenchantoval celé nové diamantové brnění. A upřímně takovéhle štěstí na enchanty jsem dlouho neměl. Chtěl jsem jít pokračovat ve stavbě domu, ale co si budem, pracovat v takovéhle výšce bez jakékoliv možnosti záchrany kromě kyblíku není úplně komfortní. A tak jsem si řekl, že na to bude lepší sehnat prvně elytru. Takže jsem si uvařil lektvary, hodil si na celé brnění mending, no a večer jsem si šel ještě zaplavat s velrybou. Ráno jsem ale ve vodě spozoroval nějakou divnou chobotnici a hlavně nějaký další jedovatý meduzy, takže ne díky, radši pojedu do endu. Když jsem dorazil, položil jsem poslední oko, vypl si poušny a skočil do portálu. OK, priorita číslo 1. Zničit healovací krystaly. Zatím to šlo docela dobře, ale když jsem se portoval enderpearlu k tomu obrněnému krystalu, stalo se tohle. Jo, kiknul mě server, to si dobře zapamatujte, protože to za chvíli bude hrát ještě dost významnou roli. Taky jsem dostal achievement za to, že jsem vlastně do skleničky nabral dračí flusanec. Upřímně jsem byl docela překvapený, že kuše dávala skoro nulový damage oproti třeba luku. A tak jsem prostě musel čekat, než se drak vždycky snesl ke svému hnízdu a teprve potom jsem ho mohl mečem hitovat. Jak už u mě bývá zvykem, drak se přede mnou opět pokusil schovat, nicméně mu to nebylo moc platné. A když už byl draku život nebezpečně nízko, vzpomněl jsem si, že mám vlastně na chest plateu Thorns. A tak jsem se na draka podíval a řekl: tak teda pojď. Moje brnění jeho útok obrátilo proti němu a já jsem tak porazil draka. Jo, pak se ale stalo tohle. Když jsem se napojil zpátky, myslel jsem si, že prostě pozbírám XPčka a půjdu si pro elitru. Nicméně, podívejte se sami. Jo, sice jsem dostal achievement, dokonce i nějaké XPčka, ale portál byl pořád zavřený a nikde žádné vajíčko. A potom se stalo něco, co jsem ještě v životě nezažil. Jo, absolutně netuším, co se stalo, ale když jsem se napojil zpátky, tak ten drak se prostě znovu respawnul. Sám od sebe se prostě znovu respawnul. A já tak neměl jinou možnost, než ho prostě zabít po druhé. Dokonce jsem se i zkusil reconnectnout, jestli to není nějaký glitch, ale drak tam pořád byl. Tak teď třeba absolutně netuším, co se stalo. Prostě jsem se napojil zpátky a ten drak je tady znovu, kámo, když jsem ho právě zabil prostě. OK, no tak asi prostě ho budu muset zabít znovu. On si dal úplně moc zemička o mý Thorns, kámo. Tak pojď. Tak. Doufám, že po třetí už se nespawne. Když jsem teda draka po druhé zabil, všechno vypadalo, že už funguje jak má, tak jsem vzal vajíčko a vypravil se hledat svou první elitru. Rozhodl jsem se, že nebudu chodit nikam daleko, ale že se prostě budu pohybovat kolem krajů těchto ostrovů, no a zanedlouho jsem svoje první entity i našel. A k mému překvapení měl dokonce i loď. Yes! Yes, kámo, já už jsem ani nedoufal, tyjo. Nice, tak to je hodně lucky.
Jo, loot tam nebyl vůbec špatný, až na to, že když jsem se snažil vzít si tu ender chestku, tak jsem si jaksi spletl krumpáč. Pane... No a když jsem potom házel perlu na loď, abych si vzal svou elitru, klasicky jsem přitom málem spadl. A samozřejmě nesmíme zapomenout na dračí hlavu. Hned jsem si elitru nasadil a i když jsem neměl raketky, tak jsem je úplně nepotřeboval, protože jsem měl trident s riptidem a kyblík vody a to bohatě stačí. No a když jsem se snažil vrátit ke svému portálu, nějak jsem asi zabloudil a našel jsem druhé entity. A tohle u sebe mělo taky loď, takže jsem získal elitry hned dvě. Za chvíli jsem ale portál našel a konečně se vrátil domů. První, co jsem doma udělal, bylo, že jsem využil úplně všechny levely, které jsem tam získal a vytvořil si tak snad nejlepší věci, které jsem mohl. No a konečně jsem mohl začít bezpečně stavět základy domu. 59. den jsem skončil ze stavbou základů a mohl jsem se tedy konečně pustit do stavby domu. Jako materiál na zdi jsem se rozhodl použít tady ten nařezaný kvarc, protože v kombinaci se stonebrickama a tím modrým dřevem z nedru, to podle mě vypadá docela dost dobře. Když jsem postavil nosné pilíře i stěny, pustil jsem se do konstrukce střechy. Na tom jsem pracoval další 4 dny jenom proto, abych zjistil, že jsem to postavil celé špatně a musel jsem půlku domu zbourat a postavit to znovu. Nicméně 66. den se mi to podařilo opravit, aby to sedělo a konečně to začínalo nějak vypadat a já mohl začít s pokrýváním střechy. No, aspoň jsem to zkusil, než se objevili tihle chlapíci. A tak jsem si řekl, už mám dost toho být odkázaný jenom na trident a vodu, jdu si udělat rachejtle, abych vám mohl ten úder tak jednou vrátit. A to jsem taky udělal. Chlapci, vůbec neskoušejte. Se stavbou jsem pokračoval, dokud mi nedošlo dřevo, a tak mi potom nezbylo nic jiného, než se znovu vydat do nedru. Při těžení jsem ale omylem našel bezčen, no a tohle byla moje šance. Jedním z mých úkolů totiž bylo postavit beacon, aby mě potenciálně mohl třeba někdo najít a k tomu jsem potřeboval hodně, hodně bloků. No a hádejte, co se skrývá uprostřed bezčnu. 16 bloků zlata. No to tady přece jenom tak nenechám, ne? Bylo tam i pár čestek a když se pozorně podíváte, můžete si všimnout, že jsem tady nechal ancient debris. Jo. Hlavně, že jsem si vzal obsidian, ten je fakt potřebný. V jedné čestce jsem dokonce našel i pickstep. Dole už na mě čekal celý zástup, tak jsem je jednoho po druhém pomocí tridentu oddělal. Ovšem asi nejotravnější jsou tihle magma cubeové, na které se u pokladu nachází spawner, o kterém jsem já ovšem nevěděl, a tak jsem se tam s nimi pral asi 10 minut. Nakonec se mi ale podařilo bezčin dobít a poklad byl už jenom můj. Když jsem přišel domů, vzal jsem veškeré zlato a železo, které jsem měl, a vykraftil z nich bloky. No a potom už jsem začal stavět samotný beacon. A taky jsem si udělal hodně OP sekeru. Dalších několik dní jsem pokračoval se stavbou střechy, kterou jsem 74. den konečně dokončil. Když jsem se na to ale celé podíval ze spoda, vypadalo to jako levitující kvádr. A tak jsem se rozhodl postavit ještě jeden podpěrný pilíř a celému útvaru tak dodat více přírodní vzhled. Když jsem tenhle pilíř dokončil, uvařil jsem si lektvary a znovu se vydal do nedru. Jediné, co mě zajímalo, bylo zlato. A potřeboval jsem opravdu hodně zlata na to, abych mohl dokončit beacon. No a hned v první bezčinu mě to málem stálo život. Vůbec jsem nevěděl, že tihle piglin bruti dokážou zablokovat štít. No a aby toho nebylo málo, tak jsem zjistil, že v tomhle bezčinu už jsem dávno byl, takže jsem tam málem umřel úplně zbytečně. Po chvíli jsem ale našel další a tentokrát tam bylo zlata víc než dost. Říkal jsem si, tolik zlata a nikdo ho nechrání, to asi nikdo nebude ani vevnitř. No, to jsem se docela spletl. Tyhle bezčiny totiž fungují doslova jako vosí hnízda. Jednou do něj kopnete a vyrojí se na vás tlupa prasat. No a těchhle 5 nebo 6 týpků mě zahnalo hodně daleko. Nakonec jsem se s nimi ale vypořádal a loot bez čnu už byl jenom můj. Doma jsem ze všeho, co se dá na beacon použít, udělal bloky a naskládal je na sebe. K večeru 81. dne jsem ještě sklidil a prodal úrodu, no a potom jsem si kousek od své základny všiml tady těchhle dvou velryb. Byl jsem docela zvědavý, co tyhle velryby dokážou, protože jsem ještě žádnou nevyprovokoval a tak jsem do jedné šťouchnul. No a to jsem neměl dělat. Nevím teda, odkdy jsou velryby jedovatý, ale jo, tohle už nikdy dělat nebudu. Osmdesátý druhý den, když jsem letěl, uviděl jsem z vody vyčnívat kus vraku lodi, ale něco na něm nesedělo. Přímo pod ním totiž ležel podvodní chrám. A v podvodním chrámu se taky nachází zlato. Sice netolik jako v pekelných bezčnech, ale v nedru jsem strávil posledních několik dní a tohle bude docela příjemná změna. Jediný problém byl ten, že jsem neměl mlíko a tím pádem jsem se nemohl zbavit efektu mining fatigue, což celou věc docela dost stěžovalo. Potom jsem ale udělal jednoho z Elder Guardianů, jak se probugovává skrz zeď a řekl jsem si, kámo, ty seš můj. A tak jsem se i s efektem Mining Fatigue prokopal skrz zeď a teď už mě nic nezachrání.
No a stejným způsobem jsem se dostal i ke druhému a třetímu Elder Guardianovi. Je docela vtipný, jak se vždycky ke konci snaží utéct, když už ví, že jsou háj. No a když jsem zabil i posledního Elder Guardiana, počkal jsem, až mi vyprší efekt Mining Fatigue a šel jsem si pro svůj zasloužený poklad. Doma jsem těchhle 8 zlatých bloků přidal do bíknu a na dalších několik dní jsem se opět vypravil do Nedru a dobýval jsem jednu pekelnou bastilu za druhou. Piglidy jsem vždycky z dálky vyřídil Tridentem a pak už jsem si jenom bezpečně vybral čestky. Když jsem ovšem chtěl v druhé bastile jít pro poklad, přehlídl jsem jednoho Piglin Bruta a kámo, takhle rychle jsem se dlouho nepakoval. Naštěstí jsem to ale přežil a po vykradení třetí bastily už jsem měl dost zlata na to, abych mohl dostavit celý beacon. Když jsem se potom 80. den z Nedru vrátil, měl jsem z Bastionu dost ancient debris na to, abych si udělal celé netherrightové brnění. A také jsem položil čtvrtou vrstvu beaconu. No, k tomu se ještě dostaneme. Když jsem ale měl hotový beacon, zbývala už jediná věc. A to sehnat 3 Wither Skeleton hlavy. Udělal jsem si tedy ještě celé netherrightové brnění a pak jsem vyrazil na lov. A ku podivu jsem první lepku získal docela rychle. A po asi půl hodině jsem získal i lepku druhou. To už mi ale úplně došlo jídlo, tak mi nezbylo nic jiného, než se vypravit domů. Ale jelikož jsem neměl žádné jídlo, tak jsem prostě postavil portál tam, kde jsem byl. A objevil jsem se asi 6000 bloků od domova. Nicméně i tohle mělo svá pozitiva. Byly tady totiž vraky lodí, které jsem dosud neprozkoumal. A našel jsem tím pádem i nějaké jídlo. A nemusel jsem také riskovat cestu zpátky k portálu nebezpečným nedrem. Také jsem pod vodou uviděl tuhle obří štiku. A také žraloka. No a ve full netherite už jsem se na něho bez problému troufnul. Když jsem tedy 92. den přiletěl znovu domů, pustil jsem se do prací na domě. Dostal jsem tedy i vrchní zdi a na obou stranách jsem udělal obrovská okna. Jo, to abych viděl, že jsem tady úplně sám a nikdy se odtud už nedostanu, vážně skvělý. Taky jsem kolem základu postavil takové podpěrné věže, což myslím celému domu dodalo na majestátnosti. A aspoň to nevypadá jako kamenná kostka. 95. den večer jsem dodělal okna i ve spodní části domu a začal jsem trošku pracovat i na interiéru. Potom jsem si ale všiml, že se na mém kamenném špičáku spawnul zombie villager. Takže jsem pod ním opět postavil komín a dolidal vodu. No a jak už u mě bývá zvykem, klasicky jsem musel svou past otestovat tím, že jsem tam prvně skočil sám. Nicméně nakonec se povedlo, vesničana jsem vylečil a vypravil jsem se do Nedru pro třetí Wither Skeleton hlavu. Byl jsem opravdu rád, když jsem tu poslední lepku konečně dostal. Během toho, co jsem tady totiž zabil Wither Skeletony, mi opět došlo jídlo a všichni víme, že bez jídla v Nedru nemáte šanci, ani když máte to nejlepší brnění. Teď už jsem tedy mohl spawnout Wither Bosse a tak jsem se rychle vypravil domů. Nicméně, řekl jsem si, že proč si to trošku neobzvláštnit. A tak jsem se rozhodl, že společně s Vidrem po třetí respawnu draka. Vidr spawnu v endu a budu tím pádem bojovat s oběma bossy naraz. Uvařil jsem tedy lektvary a tentokrát jsem nehodlal udělat tu samou chybu jako minule. A tak jsem si udělal aspoň paru 4 luk. A tak jsem se 98. den opět vypravil ke Strongholdu. Rozmístil jsem krystaly, které okamžitě začaly respawnovat draka. A jakmile se drak respawnul, vyvolal jsem i Vitra, který z nějakého důvodu odletěl úplně někam pryč. Všiml si mě, až když jsem ho trefil, a ještě že jsem si udělal ten luk, odmítal totiž celou dobu sletit dolů. Ovšem jakmile se snesl k zemi, neměl už nejmenší šanci. No a teď už zbýval jenom samotný drak. Protože jsem měl Potion of Slow Falling, když jsem Elitru vletěl nahoru, bylo to jako kdybych doslova levitoval. A mohl jsem tak v klidu si střelit jeden krystal po druhém. Když vybuchl i poslední krystal, byla to už jen otázka času a já jsem tak po třetí zabil draka. Když jsem potom přišel domů, hned jsem se šel vyspat. Dobrý aim, brácho. To i já toho trefím víc. Vycraftil jsem konečný beacon a když jsem ho šel položit, došlo mi, co jsem to vlastně udělal. Jo, přesně tady můžete vidět ten moment, když jsem si uvědomil, že jsem postavil beacon o jednu vrstvu větší. Místo abych začal první vrstvu stavět 9x9, jsem první vrstvu udělal 11x11 a až do teďka mi to nepřišlo vůbec divný. Nicméně ještě nějaké zlato jsem měl a tak jsem to dodělal do páté vrstvy a konečně položil beacon. Snad ten paprsek někdo uvidíte, jo. Po zbytek dnes jsem už víceméně jen farmařil a večer jsem šel spát. Ráno mě ale zbudil velmi podivný zvuk a nemohl jsem uvěřit vlastním očím. Tyjo, co to je za divný zvuk? To zní jako vrtulník skoro. Nazdar, ty žije? To není možný, cože? Já jsem tě našel podle toho majáku. Kámo, ty jsi to přežil, já jsem myslel, že tam všichni umřeli, what the fuck? Ty jsi to přežil taky? Letíme domů, ty krása, už tady nechci být ani minutu. No dělej, pojď. A tak jsem přežil 100 dní v nekonečném oceánu. Já vám moc děkuju, že jste se dívali až sem. Pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě dejte like. A pokud chcete vidět více takovýchhle videí, určitě zanechte i odběr.
protože jak jsem řekl, tohle video mi dalo neskutečně moc práce a také mi to udělá radost. Takže já vám ještě jednou moc děkuju a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!